Vítám vás u dalšího dílu, dílu Obscuro podcastu. Mým dnešním hostem není nikdo jiný, než Marek Dočekal. Marku, ahoj. Dobrý den. Nemusíme, nemusíme si vykat, ale tak... No tak ty vole, nazdár. <laughs> <laughs> zdár. Uh, Marek je známý jako dramaturg, pořadatel akcí, pořadatel benefičních akcí a taky ministr scény. Uh, vzpomeneš si, jak uh, vlastně tahle přezívka vznikla a jak si na ní reagoval poprvé? <tějí> no tak samozřejmě to, když se na to každý ptá, tak říkám úplně jednoduše, že já už jsem dávno jako abdikoval, já jsem to ministerstvo položil, teďka už to mají jiný kujoni. Hele, vzniklo to, já nevím, asi 4-5 let zpátky a já nevím, jako mi to docela nasral, že ha, ha, řachanda, ale jako když si tu prdel z tebe dělají jako známý a kamarádi, tak to nějak jako vezmeš ale jak mě to dělá nějaký jako <laughs> prostě lidi, co v životě neskusili udělat vůbec akci a co mají vle plnou hlavu rozumu, ale prostě dělají velký hovno, tak od těch to prostě neberu. Jako to je prostě v tu chvíli jako pěkně nasralo. A nebral si to svým způsobem i jako trošku pytomý, ale pořád ocenění tvojí práce, že prostě za tebou je něco vidět a že třeba i někomu svoji prací leží v žaludku? Jo, tak o tom to je, že můj oblíbený, že kdo nic nedělá, nic neskazí. Já to dělám hodně, že jsem toho postral fakt hodně. Takže jako to vůbec jako není problém. Jako já to o tom rád mluvím. Jako to jsou moje oblíbené historky, kolikrát jsem kde co jako neudělal a posral. Ale aspoň tomu nějak čelím. Mě tenkrát asi nasralo to, že to přišlo s mirem jako od lidí, kteří prostě neměli problém si ode mě brát peníze, pít, pít moje pivo, zahrát na mých akcích a pak místo toho, aby za mnou přišli a řekli, kámo, asi si to trochu posral, tak prostě vznikly nějaké memečka, ale jako párik bylo fakt dobrý, to zase jako musím říct, že jako česká scéna Cancer Memes a některý ty s tou scénou, to bylo jako, tam byla vidět snaha, ale pak už ta, se tam rozjela ta věc, že vlastně lidi, co mě už vůbec neznají, co slyšeli, vole, tamhle z vyprávění, vole, od nějakých mrdek, tak prostě najednou si podle toho pak dělali názor a tam už mi přišlo, že to je docela kurví, jako nejenom mojí práci, ale třeba hlavně práci mých kolegů já vůbec nemám problém s tím si jako z toho dělat prdel a přijímat tu kritiku, ale prostě od kámoši to bylo vždycky super, ale takhle od těch cizích, kteří prostě ani netušili o co go, tak to jenom vytvářelo nějaký úplně dementní jako obraz a jako ocenění. Ty co dělají jako ministři teďka jako a ministrně, to je úplně jak poblití, takže jako mezi tyhle bych se fakt dostat nechtěl. Tomu naprosto rozumím. A já si pamatuju, že tam jedno z těch memes tak bylo o tom, že si pošlapal strop, to bylo na základě nějaký reálný události, nebo jak to vzniklo? No tak to je, jako, to byla nějaká fotka z kafe na půl cesty, kde jsem prostě zrovna šlapal na strop a někdo to stihl vyfotit a nevím, co to ani bylo za koncert, to byly prostě nějaký jako nár seri, co se tam dějou a tak prostě někomu to přišlo vtipný a jako, a ono to je vtipný prostě, jako o tom, že vlastně jako, to mi vůbec jako nevadilo, ale pak se tam právě točily už jiné věci a, a byla to taková jako Aha, je to legrace, ale pak mi ty lidi začaly spíš jako srát, že jakmile víc energie vkládáš do memeček, než aby třeba tvoje kapela hrála lepší akce, nebo prostě udělat něco pro kolektiv, no, pro lidi v okolo, hmm, to jim přišlo jako hodně low, ale A my jsme se pak i o tom s, s nějakýma lidma jako bavili a, a ta stránka pak jako zmizela, protože já nevím, to je fakt těch 4-5 let a tenkrát jsem měl jako jí prostě hodně temný v období. Nic mi nebavilo, prostě chtěl jsem ideálně chcípnout, chtěl jsem prostě, dělal jsem prostě 20 koncertů do měsíce a doufal jsem, že prostě jednou při stejčdajů fakt spadnu, takže jako prostě to zabalím. A tenkrát mi to jako moc nepřidalo jako na radosti nebo na sebereflexy, ale haha, to už je pryč. Tak to je, to je dobrý, že tohle to so je pryč, ale navzdory tomu, že jsi na ministerský post abdikoval, <laughs> tak na český scéně se pohybuješ stále velmi výrazným způsobem, pořádáš akce, um, jak podle tebe v dnešní době ta česká scéna vypadá? Co jí chybí, nebo v čem je naopak dobrá? Ty vole, tak samozřejmě, když jsem jel cestou okolo, tak jsem zastávka tady před uh, vaším studiem, tak tam je Belárie a tam byl skvělý klub, má pokojíček a ten je už totálně v píči, vole. tam je jenom velká díra v zemi a ten klub není. A tak jsem si přesně vzpomenul, haha, a takhle to tady s náma je. Že mi přijde, že se scéna, jenom teda mezi řečí, co to vůbec je scéna, ale tak, že se to hodně přesouvá jakoby na sítě, hodně se to zceluje, ale tím pak jakoby, vyprchávají nějaké jako drobnosti a nějaké vazby. No, Prago Union, vle, tak Kato zpívá, že ho nezajímá žádná scéna, e, ani partikolem jména, že jsou prostě, že jenom jedna energie. Takže mě tohle to scénování vždycky pěkně sralo. Jakože, kdo dělá koncert, Já ho lojza, hm, tak tam nepůjdu. Nebo, kdo tam hraje s mojí oblíbenou kapelou, no, ale nějaký kluci, vole, z Jižních Čech, hm, tak to prcá, tohle to mě fakt nezajímá. Většinou to slovo používá každý, ale hlavně ne ty samotní aktéři, jako ty lidi z těch kapel a ty lidi, co pro ty koncerty fakt žijou. Takže jako pokud se mají, jako chápu, že někdo má nějaký vkus, ale mi přijde ta otevřenost jako důležitá. Takže jako jak je na tom česká scéna, tak jako těch pohledů může být fakt x. Když by se zeptal někdo ze zahraničí, tak prostě se může dozvědět, jo, vy tady máte Brutal Assault of a dalších pět akcí. A jo, vlastně u vás v roce vle, 87 omylem vznikly Masters Hammer, nebo vle, slyšel jsem první desku než se z toho stala totální sračka a takovýhle věci. Takže jako ano, na jednu stranu je to zajímavý, ale na tu druhou, jako podívej se na tour kalendáře většiny tvých oblíbených kapel a a většinou prostě... Seš nás... rád, rád za pondělí. Jo, jo. Takže, to, takže si myslím, že jsme buď to taková zastávka, když už v Německu fakt nikdo nezaplatí. A na druhou stranu taky, když teda pomineme Gutelax, tak koho ty český kapely jako zahraničí zajímají. Takže pokud... Tě, můžeme vyhledávat fakt spoustu jakoby hledisek, jak na tom česká scéna je. A pokud bych chtěl mluvit teda pozitivně, protože to mi přijde furt lepší, než se s tím nějak jako srát, tak ty vole, tady, když uh, to řeknu byl jak pomalu na každý dědině je nějaký rokáč. Včera byl koncert, nebo předevčírem byl koncert v Milevsku v Nádražce, ty vole. za týden budou hrát grajt na garážích jako ve Strakonicích a prostě v Roudnici mají metalový vole, koncert, prostě v Lovosicích mají dokonce klub. Tohle je to vždycky, když vyprávím Italům, Francouzům nebo prostě lidem z takzvaného západu, tak jsou z toho vždycky docela v hajzlu, jakože tam prostě seš z Janova, ta aglomerace má 3 miliony a tam prostě máš jako dvě místa, kde si zahráš. Takže z tohohle pohledu, jako nějakého toho poctivého, big zázemí, ty vole, ta se máme tady jako hodně dobře. Ale... Já, jsem, já jsem třeba tu svoji otázku myslel spíš tak, um, jak vnímáš současný stav kapel? Protože ty jsi uh, mi víceméně nahrál tím, že krom Gutalax tak tady není nikdo, kdo by se výrazněji prosadil v zahraničí. OK, můžeme vzpomenout na Krabator, můžeme vzpomenout na Master Zemre, ale to už jsou dneska bohužel uh, mrtvý jména. Ale čím myslíš, že to je, že se prosadil jenom Gutalax? Jako, je tady ta hudba nekvalitní, nebo ta hudba se neumí sama prodat? Tak uh, teď jako Gutalax to říkali sami, že našli škvírečku na trhu, do které se na, napasovaly. Ale jako ta hudba se umí prodat, ale tady je malý hudební trh. I když jako neuznávám nějaké extrémně tržní vztahy, tak tady ta scéna, tady to máš prostě co to je za prvý, ale těch lidí, co to může poslouchat, tak máš tady prostě 10 milionů lidí, z čehož prostě minimálně půlka jsou ignoranti a z té druhé půlky, co to může poslouchat, tak teda taky nejsou jako dobrý všichni. OK, a možná to můžeme roztáhnout by na československou, Jasný. na československý trh, ale přece no, my to máme kousek do Německa, do Rakouska, za pět hodin seš v Itálii, takže ten trh víceméně... No ale není propojený. Když si vezmeš, že, ti, že máš tady jakoby fakt dobrou zahraniční kapelu, tak no minimálně, co vídám v Praha, Brno, třeba Ostrava, jo, abych tady neprotěžoval jenom nějaký region, tak prostě z půlka těch kapel, které jezdí turné v nějakých jakoby menších podmínkách, tak naprosto regulárně ti říkám, že tady jsou jako stejné nebo lepší kapely. Ale je to o nějakým, nevím, asi kupní síle, je to o tom, kolik to zajímá lidí. Jako je sice super, že tady máme obscín a brutal assault, ale kolik procent z těch lidí jako Vlastně nejsou odsaď. Takže nejenom, že se ty kapely na jednu stranu možná trochu neumí prodat, ale zase na tu druhou. Za prvý můžou hrát fakt tři prdelé koncertu tady v Čechách, což je prostě neuvěřitelný pro spoustu těch kapel, že odehraješ prostě 80 akcí do roka a aniž bys si vyjel vlez z rozvadova. Ale na tu druhou stranu máš to od labelů, přes scény, uh, přes ty fanoušky a opravdu průměrná německá kapela nebo dánská, která to má jako do Skandinávie kousek, tak opravdu tam je ta možnost se nějak jako někam dostat prostě jednodušší. A zároveň pro, jich je tam víc těch kapel, že se musí jako nějak jako snažit. Ale co se týče jako já nevím, prostě já jsem vždycky dělal spíš kapely, co mi jako hodně bavějí a tyhle ty věci, jestli to je nějaká scéna nebo takovéhle věci, kurva drát, jako to fakt někoho zajímá. Jako jasně, že řeším, jestli přijde tato parta nebo tato parta. Jako. Ale mně to přijde, že ta kapela musí prostě do 30 minut říct to nejdůležitější, co chtěla. A je jedno, jestli to je nějaký prostě deadcore nebo dead metal nebo ty píčovle indie, jako. to je fakt jedno. Takže jakoby, jak je na tom česká scéna? <laughs> Já nevím, já bych si hrozně přál, aby to bylo vole, růžový, zalitý sluncem, vole, zem poníků, kde si každý pomáhá s každým a kde je nějaká jako soudržnost. A ono to asi i je, ale ne vždycky. Takže jako, asi se necítím jako úplně ten správný, kdo by to měl hodnotit, protože já znám nějaký výsek. Jsem Pražák celý život, dělám koncerty v Brně, dělal jsem nakladně nějaký akce, asi sejf, v Plzni, dokonce i v Ostravě jsem dělal nějaký, jako že to je jedno, když jako, jsem si sjezdil nějaké jako místa v Čechách, ale jako jak je na tom scéna, jako ty vole, to se asi úplně neodvážím soudit. Tak my, uh, tím pádem si říkal, že máš tady nějaké zajímavé kapely, že ty uh, kapely jsou stejně dobré jako ty zahraniční kapely, které jsem jezděl. Kdo si myslí, že jsou nejzajímavější jména, které tady u nás v Čechách hrajou? Ty nejzajímavější jména, které tady v Čechách hrajou, tak to asi má jako Zase. <laughs> a pro tebe, pro tebe. Bavíme se česky o subjektivním pohledu Marka Dočekala. Ježíš, tak subjektivní pohled Marka Dočekala tak na československé scéně, tak já jsem úplně vole v hajzlu, protože mě mají vole na lopatě, já jsem hrozný fanoušek adakty prostě z Bratislavy. A to je prostě, to je naprosto neobjektivní, hrozně tu kapelu zbožňu. A, zmi... a tohle to má být neobjektivní. A, jo, jo, a, přesně jako to zmiňuji hlavně protože jako se z toho krastu teďka dostali do nějakých chvíle trash dead, nevím, co to vlastně má být, ale hrozně to mám rád a prostě mě to vždycky jako dovede odpálit a, a jsem z toho jako hodně nadšený. To je prostě jako pro mě kapela teďka jako fakt velká. Prostě laharty vole, to je taky špička, jako úplně jako extrému ve všech směrech, jako rabies, tady fungují, vole, nevím, vole, 30 let, vole, tak to je také jako ne ne neuvěřitelná věc. Jako teďka nová deska Shiva Yoga, vole, zdravím Ostravu, tak to je taky neuvěřitelná záležitost. Jako to jsou všechno věci, ty vole, z kterých mi prostě se ježí kůže. Jako všechny věci, kde zpívá Dalient, prostě Diligence, Corona Lantern, ty píčo, to jsou věci, ty vole, to jsou, to jsou fakt hodně věci, jako dobrý. Prostě v Praze teďka jsou usazený Mebius, což je prostě slovenský jako doom metal, stoner metal, ty vole. Jsem myslel, že mi fakt praskla hlava, když jsem to poslouchal, to bylo skvělý, ty vole. Fakt poctivý věcičky. A pak jsou tady věci, které třeba mě tolik jako žánrově neoslovují, ale vidím, že to rozhodně se dorovná té evropské kvalitě, třeba Silent Generation, prostě co dělají nějaký kurva drát, co to je, vole. Já bych řekl metalcore a se poserou nějaký beatdown, deadcore, vole, slamming, hardcore, ale, ale, to šlapek, to šlape, to je neuvěřitelný, jako to je fakt, jako že tady ty kapely jsou, ale prostě furt jsme, <laughs> ať si uh, politici říkají jakákoliv hesla, tak jako prostě jsme tady jako při nejlepším střední Evropa, ale spíš prostě už jsme jako furt jako východ historicky, demograficky, takže Prostě... A hlavně, hlavně bych řekl, že myšlenkově, když ti takhle <laughs> do, toho, do toho skáču, protože um, kolem tebe tak se, tak se objevuje i nějaká, nechci říct úplně kontroverze, ale vím, že se um, hodně snažíš na svých akcích dávat průchod i um, nějaký vyváženosti toho programu, A co se týče uh, multikulturního, národního a samozřejmě genderového. <laughs> No, a to byla otázka, nebo to, to jenom Byla, byla tak jako otázka, až, jakoby, ať, jakoby, a jakoby, na to navážeš, jakoby, a, jestli opravdu v tomhle jsme stále na východě, nebo co se dá udělat pro to, aby jsme tady v tom byli jakoby vyváženější. z jasný, pohledu. tak ty vole, jako, prostě ta, jako to, Vole, tady pomalu vznikla zhruba revoluce, vole, tady máš vole, plastiky, které prostě dělali, co dělali a vlastně kdyby ty komouši jako nějakým způsobem neprudili, tak vlastně bychom možná ještě furt byli československo hrozný. Ale tak to, to prostě říkali rousové, že to má být ta kultura pro všechny nebo nemá být vůbec a to mi přijde, že to je teda kurva pravda a jakmile říkáme, o, my děláme hudbu pro všechny, všichni jsou naši fanoušci, ale pak je vlastně uh, e, fanoušek, vole, bílej muž a je mu 30 let, vole, ekonomicky aktivní, tak to mi přijde, že si tady, vole, lžeme jako do kapsy. Jako, že, že, jsme sice velká roková, nebo metalová, nebo vole, rodina, ale v kolika kapelách hrajou romové, jako v kolika kapelách hraje víc než jedna žena. Víte, to je úplně neuvěřitelný. Jako, e, na české scéně si myslím, že jako metalový, jako víc než jedna žena, jsou možná jenom v Nocturnal Persistence, co hrajou v Praze, jako, ale jinak mi vůbec nenapadá. A, a nechci teďka jako rejpat, jo, ale zase, když jsme říkali, jaký hosti chodí k tobě sem do pořadu a koho máte ještě pozvanýho, tak tam byly ženy, to je skvělý, ale teda on z nich nebylo. A mě prostě přijde důležitý vytvářet prostředí, který má být bezpečný a dobrý pro všechny. Nemůžeme se divit tomu, vole, že tady v, vole, v tom agrovepřovy metalu a obecně té scéně, kterou tady máme, že je málo žen, protože to přeci není prostředí, kam by logicky tolik žen chtělo. Teď to je šovinistický, sexistický a z nějaký nechci říkat jako podstaty, ale z toho základu prostě jakoby lehce nepřátelský. Prostě vem si zpěvačka Obscure Sphinx zveřejnila svůj zážitek z Brutal Assaultu dva roky zpátky, kdy se jenom prošla areálem a kolik lidí sáhlo na zadek. A tam najednou pod to psali desítky ženských, že se jim to na nějakých metalových akcích stalo taky. Teďka to nemá být hejt na Brutal Assault. Tam bych jako hledal věci samozřejmě, ale tohle se to má jít vyloženě o tom, že prostě ta kultura je svým způsobem toxická a do píče, ty vole, teď to je prostě nepříjemný. Jako prostě když mi někdo řekne, hele, když se začne hajlovat, tak my přestaneme hrát, jako my to neřešíme a prostě to, to, to už jsou jenom úsměvy na rtech, jako. Takže pro mě je důležité, aby na koncert mohli přijít mý přátelé, co se budou držet za ruce. A nikomu to vůbec nebude divný. Mně přijde hrozně důležité, aby tam přišli moje kamarádky, kteří spolu už několik let žijou a cítili se tam dobře. Pro mě je extrémně důležitý, vole, neslyšet jediný vole, vymrdaný sexistický vtip. A to prostě, když teda jako pomineme ten rasismus, což ti spousta lidí řekne, jo, jasný, já mám své zkušenosti, ale jako z principu asi nejsem rasista, tak si říkám, ty vole, to má, skoro dostaneš medaily, vole, a pak z tohle člověka pak začnou podat nějaký sexistický hovna, vole, o vo prdelých, o kozách, o prcání a s toho mi prostě nablití, protože to za první není důstojný a za druhý to prostě to, co milujeme, vole, což je ta hudba a ten kolektiv lidí a nějaká ta vole, energie, která prostě z lidí dělá jako zvěř, tak najednou to na to prostě hází úplně jako odpad. Takže jako tohle to zase se vrací možná k tomu ministrovi scény, protože hodně hlasitě mluvím o tom, jak chci, aby ty akce byly. Prostě párkrát se mi stalo, že jsem nějaký lidi na ty akce nepustil nebo se mi vyhodil. A jasně píšu dopředu, že pokud jsi rasista, xenofob, Uh, nebo jenom prostě debilní sráž, tak radši zůstaň doma a vle, přemýšlí o svém životě, než aby si sdělal tu hroznou škodu a chodil na můj koncert. Ono to naštěstí funguje a pár lidí se takhle veřejně jako autuje, aniž bych to musel dělat. Ale a... mi to přijde jenom prostě důležitý to tam mít jako jasně řečený. Seš rasista, seš vole, homofob, seš vole, proti LGBT, prostě máš problém s tím, že někdo utíká před válkou, budíš se radši zabít, kámo. To prostě tím uděláš pro mě i pro sebe jako daleko kvalitnější službu, protože aspoň budeme mít jako lepší prostředí. A ono, teda co si budeme takhle, jako, to rád řeknu, je to přehnaný, jako, mohl bych to říkat milejš, mohl bych to říkat klidnějš, mohl bych s těma lidma diskutovat, a je do píčá to už nemám nervy. Ale hlavně nějaký diskuze, to nechci říkat, že to jako nikam nevedlo. Prostě, že ta přehnanost, která v tom je, ta, ministersk ta ministerská přehnanost, tak to je prostě tam jako proto, aby to kurva každý pochopil. Protože pro mě je důležitý, když vybíráš 10 kapel na festival a ani v jedné nehraje žena, tak vole, ať je to jakýkoliv žánr, tak to prostě není jako, to už je nějaký prostě fakt jako záměr, to je jako pozitivní, stoprocentní diskriminace pro muže. Jakmile už si vybíráš kapely a jezdí i kapely ze zahraničí, tak prostě najednou tam ta rozmanitost je taková. Co můžeme dělat? Můžeme dělat prostředí, který bude přátelský a podporující. Ne, kde z tebe bude udělat objekt vle na a na krásu. A to mi prostě sere, že i v tom metalu, vy jste, předpokládám, hlavně jako metalový, ale jako máte dobrý přehled, jo, chválím, všechno, ale hlavně v tom metalu, který je o formě, o, nějakým tom, jak ty věci vypadají a jak jsou, tak prostě máš vole klávesačky, zpěvačky, houslistky a vole, jakoby občas i máš basačky, ale pak máš prostě kapel jako nervoza, který sice na té kapele je nejdůležitější, že hraje kurva dobrý trash, vole. A ne, že to jsou vole rokový dračice, z toho se vždycky poblil. Jako takovýhle uh, nálepkování mi přijde taky hrozně úsměvný, protože primární by měla být uh, ta hudba. Mimochodem uh, doporučím ti srbskou kapelu Genre. Jestli neznáš, ne, ne, ne. je to taky parádní speed trash, takže jako můžeš se můžeš yes, to ale uh, chtěl jsem k tomu se ještě vrátit uh, zpátky, protože říká, že to prostředí může být uh, i nepřátelský pro ty ženy. OK, my jsme tady v Praze, kde ta kultura té jinakosti už je zakořeněná trošku víc, ale jak si i předtím říkal: tak dneska se pořádají koncerty v Milevsku, Sobislavy i na mnohem menších obcích, kde třeba ta kultura, řekněme, ještě tolik nedorostla. Nemůže být třeba i tohle problém, že se hraje úplně všude a pak ty holky se bojí vyjet i mimo město. <laughs> Ty vole, jak mě někdo poslouchá, vole, poslední desku Sodom, nebo si je schopný stáhnout, vole, Wormrod diskografii posledních x let, tak ten člověk určitě vnímá internet a pohybuje se v nějakém světě informací, takže jako to, jestli to je Praha nebo Soběslav a nic proti Sobislavi, Super to, se, to jsem, ani já jsem to nemyslil. Jako. <laughs> takže jako v tuhle tu chvíli mi přijde, že jako já nechci po někom, aby mával někde antifa praporem. Chci, jo, samozřejmě, ale ne jako prvoplánově. A nechci, aby vole, každý, jakoby, se nutně hlásil uh, ke všem správným věcem na světě. Ne úplně stačí, když ty lidi nebudou čůráci. Má to úplně stačí. Prostě já se nemusím shodnout s každým, já nemusím uh, se klešovat s každým. Mám několik skvělých přátel, kteří jsou úplně na druhé straně jakýkoliv politického spektra, který se dá jakoby vymyslet. Ale, ale jsou normální ty vole. Prostě nedělají z ženy objekt, nedělají z minority čert... Uh, terče vtipů, uh, nedělají z nějakých svých privilegií, který mají jako něco samozřejmého, a nebo pak si uvědomují svoji pozici a třeba to, jak můžou pomoct v ostatním. Takže jako, ať je to si, sice sebe menší dědina, třeba v trhových svinech, prostě vole, na Kaplicku se dělá nějaký festival. Jako jo. A prostě nemyslím si, že by tam ty lidi měli být a priori větší trnice než tady v Praze. Nebo pak jsem se stěhuje kde kdo. Ty vole. To je, to je taky, to je pravda, že to jsem. se tady... zdivil, co jsem tady potkal. Většinou se říká, že nejhorší Pražáci jsou teda z Plzně, jo? jako jenom mezi je řečí. Ale uh, to jsou takovýhle prostě věci. Takže... Kluky z hej, ty jsou no. ale super. <laughs> Zdra... <laughs> Zdravíme stíny plamenů, čau, kluci. Ale to, takže to jsou takovýhle věci, jakože mi nepřijde, že by ten původ měl někoho, jakoby předurčovat. Tenhle podcast se natáčí v podcastcentrum.cz ale že mi by fakt jako stačilo, když se budu bavit s lidmi, nebo budu, se někde, budu někde a někdo nebude řešit třeba můj židovský původ, protože to bych se vždycky posral. Nikdo nebude řešit třeba to, vole, že mám vlevo odstín, vole tmavší kůži, a to jsem všechno zažil, a to z těch lidí bych se poblil. Jako a to, to byly jako soft věci. A teď jako představa toho, co musí zažívat ženy deně A nejenom na koncertech, co musí minority zažívat denodenně a ne jenom na koncertech. To je prostě hrozný. Jako, chtěl bych si představit prostě nějakého metalistu, drsného metalistu, jo, vole, který to má vole, všechno jasný. Vole, žádná politika, vole, jenom hudba. Vole, a že či Ty vole, přesně tak. Vole. Tak prostě, že jo, prostě třeba, že pojede v noci autobusem a na jednoho někdo namáčka na sklo, a pořádně mu prohrábne zadek a zašeptá mu do ucha, tak teďka tě pořádně vošukám, chlápku. Ty vole, to by udělalo trauma vole sebevětšímu chlapákovi a bohužel to prostě ženy zažívají. A zase mě přijde důležitý, ať už je to Milevsko, Soběslav nebo vole jakýkoliv vole přesně dačice, tak tam musíme vytvářet prostředí, který nejenom bude bezpečný, ale kde i bude podporující pro to, aby se ženy jako ukázaly aby no. se minority ukázaly, aby bylo vidět to, že tady nejsme etnicky vytištěný stát. mi to prostě přijde jako hloupý a cítím se v tom jako hrozně jako, ne, asi, asi, jako i nebezpečně, protože jsou tady velké akce, jsou tady velké festivaly a já to beru jako zodpovědnost vůči těm lidem, kteří na ty koncerty chodí, aby se tam cítili za bezpečně. A za druhý, to, co vidí na tom koncertě, Jo, je to slo složitý sociologický koncept, jo, vůbec teďka nechci, za za nechci do toho zabrušovat ministersky, jo, vole, abych je musel vybrušovat, ale do píči, prostě když jsem, vole, 16-letý pankáč, co poslouchá, vole, NVUčka a, vole, totální nasazení, skvělý kapely, tak a jdu poprvé na grindový koncert, tak prostě jsem úplně v píči z té hudby. Mám takovýhle oči, vole, šlape to jak hovado. A pak je prostě otázka, kterou tu, který ten role model, který ten příklad jako dostanu. Jestli to budou vole pupkatý, vole dead vole, který prostě mezi tím řeknou něco pěkně, vole debilního oprcáníčku. A nebo jestli to budou vole kapely a starý extreme který ti prostě mezi tím řeknou, že je fakt jako kurva důležitý se starat o své okolí, třeba že ti tvoje planeta nechcípla pod rukama, vole. Třeba, vole, jak... He, kluci, to, jak se to vyslovuje, vole, francouzská kapela. Ne Godzilla, vole, Godzilla. Godzilla? Jo, Godzilla, vole, já nevím, jak se to čte, jsem debil. Ne, tak ty, ty teďka vydali několik, jakoby, vložně, jako ani ne politicky, ale eticky jako nabitých písní, ať už je to o pralesech, ať už je to prostě o lidských právech. V tomhle tam to byla vždycky kurva sepultura vole, na prvním místě. Vole. Teď o tom hodně mluvili. Reč against the machine. Takže jako ty keci, jako, že metal není politicky, to vždycky jako je vysírá. A tím se právě vracím k tomu, na co se ptal. Ano, chci kvóty, vole, chci dělat tady vole, limity, chci o tom kurva mluvit na hlas, protože se jinak nic nezmění, když do toho tvrdě nekopnem. Tak prostě přesně ty uh, teoretický 15-letý pankáči a pankačky, kteří prostě přijdou někam na koncert, tak najednou něco vidějí a prostě chodíš na koncerty odmala a vidíš, že tam na pódiu stojí, keda basa, bicí, vole dlouhý, vole vlasy a, a jsou to vole chlapi, když to řeknu jako blbě. To je hrozně bych si přál, aby tenhle ten model byl jinde aby bylo vole, spousta kytaristek, vole, aby vole, nebyla basačka jenom vole, v Bolt Rover. Jako, aby to šlo opravdu jakoby od nás, že my jakoby, tu zodpovědnost za tohle to máme. A hrozně bych si přál, aby byl prostě pro tyhle ty teoretický letý, aby byl příklad, že tam někdo vole z Legrace zahajluje, vole dostane půl a vykopnou ho vole na ulici že to se stane pak třeba ještě dvakrát a už třeba lidi <laughs> přestanou hajlovat na koncertech. A nebo že tam někdo prostě ohrábne holku a že, že nad tím jako nebude. Má vnutý rukou, jo, to je Maria, to je, vole, to k tomu patří. Ale že prostě takovýhle člověk by dostane jasně na srozumění, že by mezi náma nemá co dělat, protože kvůli němu tam pak třeba znova nepřijde. A není to message ani pro další ženy, že by se vůbec o to naše prostředí měli zajímat. Ty vole, já Úplně se stydím za tohle prostředí, prostě je mi z toho zle. Děkuju. Já si vzpomínám, že, um, jak už jsi vlastně v této otázce zmínil tu objektivizaci žen, tak uh, jsou to možná tři roky, když si uh, na poslední chvíli vyřadil jeden klub z programu Žižkovské noci, kvůli, jestli si dobře vzpomínám, uh, nevodným plagátům. <laughs> uh, a, a takhle to přesně bylo uh, vážení diváci a divačky, s tím ministrováním, Nebylo to tak. Jenom se to slyšel. Uh, uh, ale, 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 ale bylo to o tom, že jsme vybírali kluby a chtěli jsme udělat v jednom klubu na Seifertově uh, normální scénu festivalu. Prostě my tam bereme, kde koho, protože se snažíme opravdu o kooperaci a ne o konkurenci a snažíme se hodně jako, být jako rozšířený. Protože jsme brali jenom vole, poctivý anarchodoupata, tak neuděláme vůbec nic. No a tam byl prostě, ty vole nějaký plagát, kde byla holka, která by sahala do horní police pro nějakou věc a prostě jak, jako jak, byla na těch špičkách, tak tam prostě bylo všechno jako odhalené, bylo vidět až do kuchyně, jak se tak říká a přišlo mi to, jako, že mít tohle ve výloze, tak jako co si z toho mám vzít? Jako, že to je nevkusný, že to je debilní a pak tam bylo ještě něco takového prostě uh, nějaká cedule ve stylu ty píčo, jakože pivo dělá hezčí ženy, nebo nějaká taková jako dole co si koupíš v ptákovinách, jakože po pátém pivu je ženská lepší a proto vle, pivo pomáhá k lepšímu sexu od vole, nevím kdy. Tak jsem se na to koukal, říkal jsem si, ty vole, tak tohle ne, jako, jako... Prostě nechci si představovat, že by si vole, udělal tu hroznou chybu, že by si řekl Mám je vole, a ségře, že půjdeš vole, na Žižkovskou noc do tohohle podniku. A ona to jenom koukne a řekne si, á, do píček, a do píče, kam to bere ten týpek. Vole. To je můj syn vlastně do hajzlu. Prostě jak mi to přišlo, to bylo jako nevkusný a já jsem si říkal, jako, že konec ty vole, tohle to, jako, že to prostě nějak, nějak jako, že si můžu vybrat na vlastní festival, co dělat a co ne. Ale my jsme vyřadili ty kluby i za menší věci, jako to, to byla taková třešnička na dortu. Já vím jenom, že kolem toho byla svýho času docela diskuze, ale říkal jsi, a... že um, nemůžeš vybírat jenom anarchodopata. Je to pochopitelný, protože tam děláš jakoby věci, kam přijde víc lidí a to třeba jakoby na někdyjší kliniku nemohlo přijít. Ale říkal si, samozřejmě klinika, víme, jak to s ním dopadlo. Zmínil si tady ten klub na Belary. Jsou ještě v Praze nějaký takovýhle místa, který mají tenhle, ten svůj genius loci? Nebo to už všechno no. je pryč? No tak samozřejmě já musím zmínit jeden klub, který bohužel jako skončil, zdravím do Kainu, pana Urbana. Ty vole, za ten ortel ti tohle to stojí? že si musel zavřít ten klub? A to byl skvělý místo, vole. to jsem fakt měl na Žižkově rád. Tam začínala, vole, kde jaká kapela. A tam jsem dělal svůj první jako hardkorový koncert, protože jsem viděl hovno, vole, kde se dělají hardkoroví koncerty. Prostě jsem měl rád v kopání kolem sebe. A fakt je mi to jako líto, že to skončilo. Ale do píči tím ortelem si to posral. A mrzí mě to. Hm, A tak snad, vole, bude čas na skládání dalších, podřadných trešových desek. A co se týče jakoby míst, kam rád chodím, míst, kde rád dělám koncerty, který má jaký genius loci. Jako jedna věc je, že já už mám vole posttraumatický vole, stresový syndrom, vole a traumatický stresový syndrom. Vole, že vždycky, když chodím, třeba když jdu do Stormu, což je bývalý Matrix, tak teďka je z toho krásný zrekonstruovaný klub se super lidma. Vole, už tam vole nesmrdí, vole jediný žampion, vole, není tam rozlitý pivo, vole, a všechny ty. Uh, vlastně všechno to, co se tam nikdy nedalo do rekonstrukce, tam teďka tato parta dala, že to místo je objektivně dobrý. Akorát stage, akorát všechno, ale jak já jdu po těch schodech, tak už si vzpomínám na všechny ty koncerty, co jsem tam dělal a úplně se to vím, mě kroutí do píči a úplně už se nedovedu jako uvolnit, jakýž ten klub je jako skvělý, jako na akce. Takže takhle to vám hodně místila, že jsem jako toho, nechci říkat, kamo ty vole, já jsem od roku 2008 toho prožil, ty vole, jako nejsem vole na beatu, že jo, abych tady prostě dělal takovýhle věci. Ale jsou místa, které mám fakt rád, jsou místa, kam na ty koncerty chodím jako moc rád a jsou místa, kde ty koncerty rád pořádám. Z těch novějších, který mi prostě přirostl k srdci, tak je Baladabar, mega zdravím, je to prostě taková nádražka bez nádraží, skvělý místo, dobrý lidi, akorát prostě všechno, jak má být, jako doporučuji kapelám, lidem, dobrý pivko, super lidi. Můžu potvrdit, sám jsem tam hrál s, vlastně s Izraelským a Death in Your Yard a naprosto fantastická akce to byla. Na to, že, na to, že to bylo pondělí, tak opravdu... Hej, ty vole, ten zpěvák prostě mi napsal jednou, ahoj, můžu u tebe přespat, zde ty New A jsem říkal, jasný, tak a kdy chceš dorazit? A on třeba za tři hodiny, ty vole, ale žel u mě na gauči a prostě jediný, co dělal, je, že s Lubošem holil obrovský jointy. A pak, vole, když jsem mu říkal, že už je to u nás smrdí hrozně dlouho, že by měl třeba něco dělat. On měl prostě smutný život, že se rozešel s holkou, tak mu jako poradil, že do Evropy, Tak prostě jel do Kutní hory, kde vole v katedrále vykradl kasičku a koupil nám za to pivo a zmrzlinu. Vole. To je hrozný Řízek, ale on je naprosto, <laughs> naprosto fantastický. A uh, já mu můžu teda říct, že to je opravdu pizza trasher prostě nejhrubšího trna. A to nejenom proto, že tu pizzu sám vyrábí. Jo, jo, ale, ale byl že... dobrý aspoň v tom, že potom ten jak byl nahulený, jak když jsme mu říkali, že jdeme vařit na Food Not Bombs, tak nám šel pomoct. A každopádně, jako k, uh, jsem teda trochu odbočil, promiň. Uh, hrozně rád dělám koncerty v Krosu, a to ale není tajemství. A ono se okolo toho vede hodně diskuzí, protože samozřejmě jako antropologicky studovaný člověk, kulturně antropologicky, tak prostě řeším tyhle ty věci jako genius, genius loci, nějaká entropie, nějaká uh, vlastně uh, místo, nemísto tyhle ty jakoby dichotomie, kde a jak dělat koncerty. A prostě to je klub na elektronickou hudbu, kam se chodí na party. Jít na koncert a jít na párty, jsou dvě věci. A já tam dělám ty koncerty a zažil jsem tam skvělý akce, dělali jsme tam kránium, ty vole, vole to bylo píčo, to jsem neviděl tyhle ty věci, vole, to bylo fakt hustý. Uh, dělali jsme tam prostě jako poctivý sekačky, vole, nebo i pěkný indíčko a místní produkce, místní lidi, tam mi to fakt sedí jako nej, nejvíc v Praze. Pak samozřejmě máš takový ty legendárnější místa typu Modrá opice, což prostě jakoby kaštán, který to tam kdysi vedl, vole, zdravím, tak ten mi dal skvělý příležitosti a díky němu jsem tam třeba dělal Karma to Burn, prostě největší stoner metalovou ikonu. Prostě teďka Alena dělá skvělé věci furt, jako držej to a nezabalej to. I když teda ta brichtová svatba mě trochu jako mrzí, ale zase chápu, prostě, že jsou lidi, kteří jsou ochotní odpouštět, to já neumím. Jako. Takže, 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 každému, každému dle ale vrátím se k tomu krosu, protože na to jsem se chtěl taky zeptat, protože tam loni v září, jestli si dobře vzpomínám, byla taky nějaká kontroverze a nesly se pověry o pálení triček. Ty píčo, loni září. Uh, jo, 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 jo. Hele, to, to je, říš, já mikrofon. Uh, po, pálení triček, co jsi slyšel, ty vole? Prosím tě, uh, slyšel jsem uh, události o tom, že jsi tam pořádal blekovou akci, kdy uh, jsi do dovnitř lidi s tričkem Burzum, že jsi jim řekl, ale vyměníme to prostě za něco uh, lepšího že uh, si tam pak uh, odpárával na šivky, že se to tam pálilo. Prostě takovýhle opravdu až uh, fantastický stories. Jo, tak já samozřejmě, vážení diváci, uh, tohle je další ministerský moment. Takhle se to nikdy nestalo. Jo. Já jsem zapálil hodně věcí ve svém životě, ale a bohužel to nebylo jako burzum. Uh, tohle je pro tebe, fanánku. Spálil jsem tvoji knížku, protože tam byly rasistické sračky. To jsem udělal. Ale to byl prostě koncert, Hele, jo, je to totálně skrývačka. Ten koncert se totiž jmenoval Black Metal Against Racism. Název události na plagátu, v textu události, v programu klubu, punchline jak hovado, a bylo to tam, a prostě ještě to logo Goodnight White Pride vole, a ještě ty prostě vole tři šípy vole proti sráčům. A, a prostě takhle to bylo přímo napsané. A ještě v tom jsem tam i dopisoval, jako. Hej, pokud jsi prostě čurák a chceš se hádat o tom, že mgle a politická vole a že bleky v pohodě, tak prostě nechoď vole. Hrají tam skvělé kapely, pakosteň, oči vlka a hnus umírající a bohužel náv prostě nemohli dorazit, ale všechny ty kapely se s tím, s tím jako naprosto jako stotožňovaly, s tím, jakým směrem jsem ten koncert pořádal, proto tam by the way, hráli, že jo. A prostě přišel týpek v triku burzu a já jsem mu říkal, ty vole, ty seš, ty jseš joker, ty vole, ty, jsi, ty seš vtipálek a on, P, co děláš, ty vole, já jsem říkal, hele, to je prostě, mě to nezajímá, se z toho ani nechci bavit, a on, P, ty vole, tak já chci jít dovnitř, tak jsem říkal, hele, bohužel, a z okolností je plno, by the way, protože fakt bylo plno, bylo tam hrozně lidí, to bylo super, ty vole, a tak jsem mu jenom říkal prostě, že jako mi to prostě nepřijde vtipný, že kdybych chtěl být jako fakt jako drsně kontroverzní, tak ať začne hájt třeba lidi utíkající před válkou, nebo ať začne přesně podporovat práva gayů a lezeb na scéně, vole. ale tím, si vezme teďko burzum, tak vole, dokáže lidé tak hovno, vole. prostě to je úplně šílený. A jak jsem mu hlavně říkal, že se jako o tom nechci bavit, že prostě pro mě to je, ten člověk je sráč, jako až do, do teď. A vlastně všim tím, vole, a jako otázka, jestli šáme memečka o Vargovi o zapálených kostelech, vole, komu děláme službu nebo ne, jo. A tak jsem mu prostě říkal tomu týpkovi, hele, tohle ne, vole, prostě seru na to, prostě já ti tam v tom nepustím, vole. Tak, a bylo to i dopředu napsané na té události, vole. prcám vás, nebudu vás tam pouštět. A týpek říkal, že tak já si ho sundám. A on si říkal, fakt? A když si ho sundáš, tak já si ho vezmu a pustím tě dovnitř. Tak on se začal sundávat a říkal se mu, ty jsi taková mrtka, ty vole. Ještě si to sundáš prostě ze sebe, když jsi si zatím aspoň stál, ty vole. A tak koupil si tričko hnus umírající za dvě čenta, krásný trika, doporučuju, zdravím kluci. Tak vlastně jsem se tomu jenom smál a pak jsem se o tom s týpkem bavil a on fakt asi jako netušil, o co go, prostě ani nevěděl na nějakou akci. Věděl prostě, že něco o metalu a slíbil mi při chodu, že nad tím teda bude jako přemýšlet, ale bohužel uh, bohužel tričko jsem nedostal a jinak by hořelo, to je jasný. Ale teda pravda je, že prostě tenhle ten beef tom glow, ty vole, to už prostě nikoho nebaví, teda kromě mě samozřejmě, ale prostě mi přijde, že ty týpci prostě jsou hnědáci, že prostě veškerý ty vole vazby, vole, Creek Machine, vole, Leichenhalle, to prostě prcám, vole, jako to mi prostě přijde, že těch blekových a postmetalových kapel, vole, a, a bůh jakých, je tady tolik, že zrovna tyhle ty teda obrečím. A přišla tam nějaká holka, má nášivku Tak jsem mu říkal, že to je mrtka, ona, aha, já to neznám, já to jenom poslouchám jako black, což jako asi je jako technicky za to dobrá kapela, jako hudebně. A jsem mi jako říkal jenom nějaký jako své postřej, k tomu říká, aha, to jsem nevěděl, tak to ta je mrtka. Tak si to prostě vlastně sama strhla a hodila to do koše. Ale tu nášivku, jsem pak hledal a nenašel jsem, protože tu jsem chtěl spát ještě možná víc než ty burzum. Takže to, takže, ale hlavně jsem si prostě říkal jak sám k sobě, jako že, jako jedna věc je vole to psát na internetu a ta druhá si zatím stát. A prostě jsem sám sobě jako dodával odvahu. A co by se stalo, kdyby přišel fakt vole poctivý nákl, Tak to bych jako byl asi takhle malinký, řekl bych mu něco, co by se stalo, kdyby tady někdo sahal na tu ženu prostě zprostě a ona by se nedovedla bránit. Šel bych do něho, jako ptám se furt sám sebe, jako, jak na tom jsem a jak si za tím chci stát. A já hrozně chci věřit sám sobě, že bych i v z těch momentech, jak proti velkému nákladu, tak proti vole party, nějakým zmrdům, jako obstál vole, prostě vlastně dva roky zpátky vole týpek hrabal na vstupařku, kterou jsme měli prostě v Brně kamarádku, která nám chtěla pomoct vybírat vstup na benefici a právě pro kliniku a prostě na ní nějak jako byl úplně jako největší dobytek a, a byl vole nachcany jak hovado a a já jsem mu říkal, ať vypadne, prostě, ať se, sebere věci a táhne do píči. Vole. Že mi to fakt nasralo v tu chvíli, že přesně jít s ním podiskutovat. Uh, drahý kolego, já se omlouvám a ty si a on pět, co není nešách, vole, se nic nestalo do píči. Vole. On vůbec netuší, co mohli ty lidi, kteří se to účastnili, mít za sebou. On vůbec netuší, jak to někdo vnímá. Prostě a takhle se to v těch klubech jako v Čechách děje. Já jsem ho vykopal do píči, zdravím šíva Yoga po druhý, že mě tam prostě, vole, když se to tam začalo hrotit, vole, že on tam měl svoje kámoši, já jsem byl furt jako z tak to bylo takový trochu hloupý. A prostě jsem fakt už jako viděl rudě, jako, že tyhle z ty momenty, vole, že mě fakt jako dělají možná jako horšího člověka, vole. Že jsem byl jako jecá hippík a ty no. se mě ptáš teda na otázky, vole. Trička prostě nás se bohužel nepálili. Pokud máte trikoburzum, doneste mi ho prosím na Žižkov, spálíme, není problém. Tak, nemůžu se tě ptát, jak jsi se včera měl a jestli jsou všichni uh, jednorožci uh, růžový, že jo? Pojď, ty vole, co bylo včera? Uh, sobota, myslím. Uh... Jo, dobrý to bylo, díky, ty vole. Ale, já ne, ale ne, si... ne, jako nemů, nemůžeš, já to chápu, vole, to by ne, vás, to by ne, ne, ten, ale ten podcast viděli vole, stovky lidí, tak ještě zkus vytáhnout nějakou špínu, ať vám trochu zvednu sledovanost. Vole. Ne, uh, spíš se, spíš se teď zvrátím ještě k tomu, uh, jak jsi říkal o tom, že Alon u tebe žil den, tak uh, před dnešním natáčením tak si mi říkal, že si ani nebyl schopný spočítat, kolik akcí už si vůbec udělal. A byl Alon to nejzábavnější nebo to nejdivočejší, co se ti kdy takhle stalo? Nebo no. tam máš ještě nějakou Ty větší vole. pecku? Tak, hele, vážený posluchači rádi být, já vám teďka tady řeknu trochu něco ze svého života, jo. Ne, tak dělám koncerty od roku 2008 a já furt říkám, že jsem těch koncertů udělal třeba 600, protože říct někomu, že jsem jich udělal tisíc, vole, tak za prvý jich je víc a za druhý si to fakt kurva nepamatuju, vole. Za těch, vlastně pomalu, vole, 13 let. Jak jsem říkal, že jsem na to v období, kdy jsem fakt chtěl chcípnout, vole, to nebyla jako, jako nějaká, vole, nějaká, to byl fakt, vole, jsem se chtěl, vole, fakt, jako, vole, uhulit a pogovat k smrti. A to jsem fakt měl měsíc, ty, vole, jsem dělal třeba 21 koncertů. Já si moc nepamatuju, že bych spal, protože jsem asi fakt jako nespal. A ty, vole, prostě, jak mám počítat, vole, Žižko, no jeden koncert, vole, 700 koncertů, vole, to je v píči. A a on byl dobrý, vole, on mi fakt jako rozsekal, že on prostě přijel za náma a když jsem se ho ptal, co je tvůj plán na dnešek? Půjdu s tebou do města, pořádně se božerem. Já jsem říkal, kámo, tě já od roku 2014, co jsem byl v Rusku, nechlastám, ty vole. A on, aha, tak to je v píči, no, vole. A jakoby Alon o mě věděl od Ofera. Nazdár, ty vole. Ofer je vole izraelský kytarista, který právě metalista, jak prase, virtuos, totální, vole, skvělý chlapík, jo. A právě ten přijel jednou z Black Sachbak, vole, další izraelský trash, samý, vole, skvělý kapely. Tak přijeli do Čech a my jsme dělali koncert na Cibulce ve Skvotu. Bohužel to byl poslední koncert, co tam byl. Ty pičo, on zažil takovou noc, že nám říkal, chlapi, já vám slibuju, vole, já se vrátím do Čech. Já tady s váma budu žít, já vám tady budu pomáhat, já tady s váma budu hulit trávu, šňupat všechno, vole, a pít pivo. A já tady prostě, já, já tady pojedu s váma. A my jsme říkali, jo jasný kámo, vole, takových jako ty tady, tady bylo. Jako. Hele, byla letní Žižkovská noc, 2.15 a on normálně psal, jo mám bukly letenky, přijedu vole, a jsem tam u vás třeba vole, za, vole, za 20 hodin. říkal, ty pičo, a fakt normálně dorazil a vlastně bydlel pak u mě skoro rok, dělal tady kuchaře, založil si tady kapelu. Vole, on, on si tady z Legrace založil kapelu. Děl, jezdil hrát jako hulit bulet, prostě, buď to s bubeníkem, nebo solo. A podařilo se mu, vole, za necelý dva roky odehrát víc koncertů, než let, le, který, vole, lokální kapele. To to jsou silné momenty, to přátelství, ale ty vole, jako šílený věci, nebo veselý věci, nebo divné věci, ty vole, to jako jednodušší otázku už tam nemáš, no. Jako ty drsné momenty jsme si jako probrali, vole, to byl prostě ten smrt z toho Brna, to byly, vole, ty, ty burzum věci, vole, to byly ty burzum věci, to byly ty ministerské záležitosti, jako nejšilenější věci, jako prostě takhle zpětně, když se koukám na to, když jsme dělali Žižkovskou noc třeba 2013, ty jo, tak ty vole, OK, to je ještě blbost, tohle jsem dělal koncerty pět let, ale třeba první, druhá Žižkovská noc, ty vole, jak nám to mohlo projít, jako jak jsme nevěděli, co můžeme posrat, tak jsme toho vlastně, jsme si s tím nelámali hlavu, ty vole. <laughs> to byla jízda do no? jízdy, ale účetnictví napsané na krabici od bod. Prostě ty peníze ze vstupu byly v té krabici, že jo? Vole. A, a prostě jak se to podařilo, takže jak, jako zpětně si fakt říkám, že to byla opravdu zběsilá doba, vole plná vzývání temných bohů, vole úžasných, vole rituálů. A prostě vůbec nechápu, jak se nám to jako podařilo. Jakože takhle zpětně jako si říkám, že jsem mohl tolikrát posrat. A upřímně, bavilo tě to víc tenkrát, nebo ti to víc baví teď? Protože ty konc, jak já sám vnímám mm. Žižkovskou noc, jak jsem ji navštívil několikrát, sám se na ní taky hrál, tak už vidím by ten výrazný proces profesionalizace. Jo, tak oni jako... Teď máme ty vole takový tým, že jsem z toho úplně nadšený, což je vlastně věc, která mě svým způsobem asi jako motivuje, protože kdyby to byla nějaká fantasmagorie v mojí hlavě, tak si říkám, ty vole, ty seš fakt mimo, kámo ty jsi fakt mimo. Ule, ty jsi úplně Tyler Darden, ule. Ale tím najednou, že tu moji vizi, nějaký ty kooperace, spolupráce, nulový tolerance rasismu, multietnicity, řešení ekologických témat, genderu, najednou, když to sdílí tolik lidí a jsou ochotní jako do toho dát hrozný energie, tak do píče vle, ne se chce brečet. A co se týče té tý profesionalizace, tak to jsou prostě takový ty momenty, z kterých jsem fakt málem chytl rapla. To bylo to, hej, brácho, kde je to druhý kytarový kombo? A, úplně, a do píče, ty vole. My jsme to do roku 2015 dělali ve třech lidech. Zdravím Káťu a Péťu, miluju vás. A do píče, ty vole. Prostě 2015 byl první rok, kdy přišlo třeba 9000 lidí. A já si to fakt asi jako nepamatuju, jako, jako úplně vážně. A pak tam prostě byly tyhle ty momenty, kdy se těm kapelám prostě hrálo špatně a mi to mrzí doteď prostě ty koncerty občas stájí za hovno, Ježíš Ježišmar. Takže se jako za to stydím a tohle to mi jako do, do, dohnalo fakt tím tím směrem daleko víc jako uvažovat, aby to v té kapele bylo příjemný. A abych vůbec mohl zvát přesně, jak jsem třeba zmiňoval ty Obscure Sphinx, tak to byl nejlepší byl koncert, který jsme tam asi kdy měli. A nebo sice ne na Žižkovský noci, ale s kolegama z Žižkovský noci a Hrtnoj s Promotion jsme dělali Amenru prostě to byly momenty, kdy jsem si říkal, tak buď to budeme dělat a anebo to budu failovat, vole, do nekonečna. Takže jako tahle nutnost to zkvalitnit. A jako já, vole, miluju vole, slovenský rozpor. Taky z Bratislavy jako adakta, no nemůže být náhoda, jo. Tak a to prostě říkají, tomu říkají, vole, organizovaný punk, vole, sice máme hodnoty, máme nějaký etický přesah, ale vole. sice, vole, jsme velice smradoši, ale do píče, vole, to furt neznamená, že to musíme dělat jako furt špatně. Jako prostě to DIY, vole, a tyhle ty myšlenky jsou jako neuvěřitelně kouzelné. ale častokrát to i pro mě byla prostě jenom výmluva, proč to omrdat. A takhle zpětně mě to prostě mrzí a jsem neskutečně rád za všechny, co mi dali druhou šanci, ty vole. to je jako možná desátou, šesté či desátou, šestou. A, a, že se ty kapely vracejí, když tohle to a anebo že prostě jsou schopní to takhle jako taky vzít, vole, do píče, ta druhá Žižkovská noc 2012, to mi bylo 22 a měl jsem zkouškový, já jsem si prostě debil naplánoval festival na zkouškový. Jako, a jsem rád, že to lidi jsou schopni jako vnímat nějak jako v globálu a, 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 zároveň, že i ta profesionalizace jakoby nezabí toho ducha, tuhle tu šťávičku, toho alona chrápajícího na tom gauči a že se tam furt dějou totálně divné momenty, jako, kdy prostě jako, jsou, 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 to crazy momenty. A i díky tomu, že se to dostalo do nějaký fazóny, se nám podařilo udělat prostě třeba koncert Inhumate, vole, nebo Blood z Německa. Vole. nepočítám všechny ty, vole, Malignant Tumor, vole, Hypnos, um, uh, jo, <laughs> ty vole. Ježiši, maré. Takže všechno tohle se to prostě proběhlo jako, a, a, měli jsme jakoby, prostě založeno ještě ostřejší munici a to prostě nebudu říkat koho, protože by to jako nedávalo smysl, protože to neproběhlo nebo byla korona, že jo. Takže i díky tomuhle furt jako můžeme dělat tyhle ty jako šílené věci, ale zároveň třeba myslet na to, že přijedou fakt jako šťavnatý kapely. No a tím si mi krásně nahrál na moji uh, poslední otázku. A sice tím, že jste se uh, výrazně profesionalizovali, tak uh, si můžete dovolit jak mi nějaký větší jména. Protože ten festival už uh, má tady nějaký přesah, jak si řek, Ale koho ty osobně bys si uh, nejradši viděl u sebe, ať už na Žižkovské noci nebo i potom dál, jako pro Mad Duck Booking. <laughs> Tyhle, já jsem to říkal z legrace, já jsem prostě začal dělat koncerty jako totální fanoušek, uh, protože to kurva miluju. Prostě to je... to je. To si myslím, že je správná cesta, no ne, vlastně. by na tom vidět profit nebo prostě něco. No, ne? ale prostě pro mě ten cíl vždycky, vole, když jsme bylo o těch vole, od 15 byl udělat koncert z nouzecnosti, protože tu kapelu jsem poslouchal od malá, miloval jsem to. No a najednou byl rok 2010 a dělal jsem koncert z nouzecnosti, já bereč, jo, ty jo, já byl nadšený. Prostě potykali jsme si fakt, a oni jsou zrovna z to je jako zajímavý, no. Ale ten, tak to jsem si svůj cíl splnil a pak vlastně přesně, jak jsem byl třeba o těch Karma to to jsem si zase splnil cíl a pak Celest, pak Amenra. Takže jako vlastně najednou tato kategorie splněných cílů se mi jako rozplynula v dáli. A teďka jako OK, takže teda uh, můžu říct System of Down, Vole Rage Against the Machine a Queens of the Stone Age, ale tam za prvý jsem řekl tři kapely, které jsou plný jenom vole bílejch, vole mužů, což prostě bych už neudělal. Ale zároveň prostě na to jsou jiný lidi, co udělají tenhle koncert. Vle, ta, ta scéna jako nepotřebuje mě. To bych jako samozřejmě radši udělal třeba vole Torzo, z Ameriky, vole, Hardcore Punk, nebo vole, Petrol Girls, prostě zase, vole, hardkoristky vole, z Rakouska. To si myslím, že může být jako to, co by mohl být můj sen a čemu bych třeba já mohl pomoct, anebo co by bylo skvělý. Jo a samozřejmě, ten prostě to je mladický, vole, sen, když jsme ještě prostě dělali hodně zběsily párty, tak jsme chtěli udělat vole bongzila, Bong a Belze Bong dohromady, prostě protože ha, ha, ha. A to bylo ex, a, jako by the way vlastně, fakt jako dobrý koncert. A jako ono těch snů, jako ty kapely, které pro mě byly snový, tak jsme jako přátelé, to mě prostě jako na tom totálně jako dostává. A přesně třeba, když jsem jako bukoval Gutalax na Žižkovskou noc a vlastně do toho přišlo, že jeli turné s Inhumate, tak ty vole, prostě si vybavu přesně, jak jsem byl na obscínu, já nevím, vole 2000, vle XY, jo, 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 Radio Beat, tenkrát na tom obscínu se koukal na ty inhumate a, nejedno najednou hráli na můj akci, kurva drát, to jsem byl nadšený. Takže tyhle ty sny, já jsem spíš šťastný za každou kapelu, který můžu udělat koncert a třeba na tom koncertě se budou mít hezky, zažijou dobrý věci, přijde za, po koncertě za nima někdo a řekne mi, holky, vy jste hráli fakt dobře, kurva drát, cením. A třeba to tu kapelu motivuje v tom zkoušet, dělat něco pro ostatní, nebejt vole hostejný, vole slepci. A vlastně to pro mě je ten splněný sen, kdy funguji v tom prostředí, který může generovat nějakou jako lepší pozici pro všechny, než že si pozvu vole nějaký jako obrovský jméno. Protože jo, to by bylo super si zvat obrovský jména. Ale ono to pak do toho přichází to ego a já chci tamhle to a já chci tohleto to a začíná se točit hrozný vír peněz, abych si prostě splnil svůj sen, vole, tak spálím, vole, hektolitry kerosinu. Pozvu, vole, nějaký páprdy, vole, kterým je přes 50, s kterým abych si stejně nerozuměl. Jako já třeba vůbec se nebojím, vole, že kdyby přijeli, vole, Kings do Stone Age, tak se mu je porvem, vole. Protože ten bývalý basák, tak to bylo ultra debil a Josh Homel je pravičák jak svině, stejně jako bubeník, vole, System of Down, takže jako v tu chvíli bych se jako vůbec nebál, že tyhle ty moje ha, legendy, že bychom se vlastně docela jako chytli. Takže v tuhle z tu chvíli ty sny jsou fakt, abychom mohli něčemu pomoct, tady nejsme jako pro sebe, jako... Tak to je, beru to jako perfektní odpověď. Marku, děkuji za tvůj čas, děkuji, že jsi dorazil a budu doufat, že se brzo potkáme na nějaký akci. Jo. Tak já samozřejmě tady děkuji vole, poctivým metalistům za pozvání. Bylo to super povídání, doufám, že vám moc nepřetejkám. A samozřejmě já si to jenom neodpostím. Už vás lidi nebuďte sexisticky sráči, prosím, hrozně moc. Čím míň budete takovýhle, tak tím míň a pak budu sypat na sociální sítě nějaký hrozný obsah. Fakt, bude to, je to výměný obchod, je to pro všechny lepší. Prostě vnímejte svoje okolí, prosím, ty vole. Díky moc, pod tohle to se uh, rád podepíšu a mějte se krásně a u dalšího dílu ahoj.